Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Jak jinak než krásný večer, vážení posluchači a diváci, opět v úterý 6.8. vás vítám u pravidelného pořadu s Miroslavem Zelenkou, který má název všeobecně vše jinak, zřejmě i budoucnost. Dnes budeme pokračovat v minulém díle pod číslem 268 a bude to komplexní přístup k léčení, ke zdraví a tak nějak vůbec k životu. Je to druhá část. Minule jsme to nedokončili, takže dnes budeme pokračovat. No a k tomu potřebujeme samozřejmě hlavního protagonistu dnešního pořadu a tím je Miroslav Zelenka. Míro, ahoj, vítám tě. Dobrý večer. Tak, výborně. Míro, máme tě tady, já tebe taky samozřejmě vítám a co bych k tomu řekl? Ještě více. Patrně jako vždy, že pořad je interaktivní, čili můžete zavolat, patrně to dnes půjde, protože toho asi už nebude zas tak až úplně tolik, i když v poslední půlhodince vlastně bude meditace. Meditace na sebevědomí a pokoru. Takže připravte se, poslední půlhodince 22 minut má, bude ta meditace. No a to znamená, Míro, teď, že už tě předám slovo a začneš patrně jako vždy perličkami, pokud nemáš ještě něco předtím zajímavého. No, perličky jsou dost zajímavé. Já vím, ještě něco třeba takového předtím, ano. Nemáš, ne, dobře. Ne, ne, nemám. V pořádku, tak jedeme perličkama, prosím. Takže zase řeší oteplování. Aby se to bodu zabránilo, navrhuje nová studie použít 12 000 větrných turbín, které by pumpovaly mozkovodu na povrch Antarktidy. Voda by se proměnila ve sníh, který by se následně stříkal na dva ledovce na západním pobřeží Antarktidy. Během 10 let by se tak podle německého spoluautora studie z Postupimského výzkumného ústavu vytvořilo až 7,4 bilionu tun sněhu, čímž by hladina moře klesla za 10 let o 2 cm. Mm-hmm. Tak 12 000 větrných mlýnů 10 let budou pracovat a hladina moře klesne o 2 cm. A kdo ví, jestli? No ne, tak to už bych vůbec neřešil, ale to je teoretický, jo. Ale stejně, prostě, že někdo přijde na to, aby za 10 let hladina moře klesla o 2 cm, takovouhle věc, no. No, furt lepší, než když třeba by stoupla o půl metru, že jo, takže místo toho by klesla o 2 cm, což by byl velký rozdíl, protože se říká, no to jo, ale... když já to vůbec jako dost dobře nechápu, jak to vlastně všechno je, přece ať se rozřeje cokoliv, tak v té vody je furt stejně, ne? Nemůže klesnout voda podle Archimedova zákona ani stoupnout, když je furt stejně vody. Je to tak? No tak já hlavně si myslím, že základní problém je v pojetí toho globálního oteplování, jo? Protože když jsem poslouchal toho Davida Wilcocka, že jo, na Matrixu a na Gáje, tak on tam mluvil o tom, že se zahřívají všechny planety sluneční soustavy, jistě, včetně Slunce. To znamená, že prostě proti té přírodě tohoto typu v této úrovni, jo, my prostě nemáme šanci, to prostě se tady můžeme zakázat všechny automobily a všechno, stejně to na to, jestli se bude oteplovat planeta nebo nebude, nemáme vliv. No. Tak. Dobře. Tadyhle se mi líbí. To zase v Polsku. Naše země již není více ovlivňovaná Rudým morem, což znamená, že není žádný nový, který chce kontrolovat naše duše, srdce a mysli, prohlásil arcibiskup Marek Jedraševský,
ve čtvrtek při mši věnované 75. výročí od Varšavského povstání. Prohlásil, že komunistická ideologie a LGBT myšlenky o rovných právech pro sexuální minority mají kořen ve stejném zdroji. Žádní marxisté bolševici, ale zrození ve stejném duchu neomarxisté, prohlásil. Globální kampaň za práva homosexuálů, která se ní dostala až do Polska, označil za duhovou nemoc. Ale to je takový normální, ale mně se líbila slovo opozice. Pod palbu kritiky se dostala vládnoucí strana. Robert Bierdon, polský první homosexuální politik, označil arcibiskupa za inkarnaci ďábla. To se mi hrozně líbí, že teda označili arcibiskupa za inkarnaci ďábla. Už v tom jedou teda, že inkarnace už je samozřejmá věc, co se mi líbí, jak to funguje. Ano. Tak potom se mi také zalíbilo, švédské město Eskilstuna jako první v zemi zavedlo placenou licenci pro lidi žebrající v jeho ulicích. Jde o čtvrtletní permanentku a vychází 16-násobně levněji, než kdyby měli platit pokutu. Ale nejvíc, co se mi na tom líbí, lze si koupit online vyplněním patřičného formuláře. Tak představa, že někdo žebrá a má počítač. Má počítač, internet a vyplňuje si formulář na žebrání online. To je kouzelný. No jo, no, tak dnes to není nic takového nepředstavitelného, že? Žebráci jsou na tom velmi, velmi dobře, vydělávají často více než nějaký, kteří dělají v robotárně jako blázni celý dny. Žebrák si vydělá často mnohem víc tím, to že je žebrá. Pravda, no. Ano. Jde o to ne, jenom mít ten žaludek. Permanentku. A mít permanentku a žaludek taky na to, no, samozřejmě. Mně se líbí permanentky na žebrání, teda žebračenky někde na tom, no to je kouzelní. No jo, no tak je vidět, kam ta společnost spěje. Místo, aby se to odstranilo, že jo, takové to žebráci, protože to asi není jaksi vizitkou dobré společnosti, zdravé, že? No tak udělají to, že dají žebračenky. No, vydají žebračenky, který si koupí lidé. No, nemá to chybu prostě. Ano, jako vše v tomto systému. Vše špatně, obráceně. Tak Daniel Herman má za to, že bychom si odkaz císaře Karla I., jenom pro upřesnění, ne všichni to, si to musí pamatovat, syn císaře Josefa, jak on se jmenuje celým, Františka Josefa I. Františka Josefa I. Ten Karel I. prohrál tu první světovou válku, byl po ní. Jo. Ano. Měli bychom si jeho odkaz připomínat dodnes. Je sice považován za muže, který v první světové válce prohrál, říši neudržel a umřel zapomenut v exilu, ale podle bývalého lidovického ministra kultury je to i tak člověk, který si zachoval jistou velikost. Herman posledního císaře přirovnal k Ježíši Kristu, který sice také vše prohrál, ale jeho odkaz přežil tisíce let. No vida. Ale mně se líbí, že Ježíš Kristus taky všechno prohrál. Ano. A co on prohrál? On měl vět nějakou válku, nebo já nevím. Tady vidíš to nahlížení současné společnosti, současných zmatených lidí. No že? Jo, ale tak ten Kristus sám se nechal jako bych řekl odsoudit a to on se nebránil, mohl utéct, jo. On nic neprohrál, on se rozhodl. Ať si pan Herman teda, já nevím, on je nějakým bývalým vzděláním snad kněz nebo co. Tak ať si přečte Bibli, tam přece Kristus nic neprohrál. No ale jak říkám, to je braný optikou dnešního nahlížení prostě na ten svět, jak funguje. Ano, tito lidé nejsou schopni jinak přemýšlet, než tak, že buď vyhraješ, anebo prohraješ. Ale on je přece v naprostém rozporu s celým církevním učením. Já nejsem odborník, ale dík přece Kristus se obětoval, aby vykoupil naše hříchy. A on tady píše o něm, že prohrál, nebo říká, no tak. No, no jo, dobře.
Já tě rozumím, Míro, špatně samozřejmě. Špatně se učil. Ano, já tě a nebo naprosto se to rozumím. Změnilo, ještě nám to neřekli, ano. Ten výklad. Potom se mi líbí, těsně před odchodem Terezy May a bez rozpravy byl přijat zákon o pravidlech a povinnostech učitelů snižovat stres a spoluurčovat pohlaví žáků, nebylo by si sami vidět rady. No, vidíš. Tak učitelé mají povinnost žákům říkat, jaký mají pohlaví. No. To je zvláštní. No to je, aby se přesně identifikovali, aby v to neměli zmatek, tak oni jim učitelé, genderově vystudovaní učitelé a vysokoškolský vzdělaní lidé jim samozřejmě velmi rádi pomůžou, aby měli dobrou orientaci v těch 250 asi 8 pohlavích. Ale jak jim pohlavích? Pomůže určit pohlaví? No velmi rádi, to není důležitý. Jak to ten učitel pozná? No tak on na to má přece... On přece na to má... Pomine teda, co... On na to má genderovou školu, nebyl v ní, Míro? Jo, nemá. Jak to, že nemá? To, tak neziskovky, Člověk v plísni a podobně jezdí po školách a vysvětlují jim to, co mají dělat, jak mají učit, jak je to správně. Neblázni, to všechno můžou jenom oni, když na to mají vzdělání. Hele, to je to přesně, já jsem to tady už několikrát říkal, vypadá to divně, ale takový životní prostředí, odbor životního prostředí přijde takhle a koukne se a řekne ti, tak nám se zdá, že tohle ten pohled, že to je prostě v pořádku a že je to v souladu s tím, já nevím, se životním prostředím, je to pěkný a podobně. A když řekneš ne, mně se to nezdá, a podle oni to berou, podle čeho oni to berou, tak oni ti řeknou, my na to máme školy. Rozumíš? Takže škola určuje, co je pěkný, co je špatný. Škola určuje, jaký pohlaví si mají ti neskušený žáci zvolit. Rozumíš tomu? Všechno to je jenom v tom, že na to má certifikát. Rozumíš? A to je důležitý toto. Víš? Tak, asi tak, no. Takže takhle daleko jsme dopracovali. No. Washington Post našel důkaz Trumpovo ruského agentství v jeho lásce k hamburgerům. Nevím jak, a to jsem nestudoval, ale se mi to líbilo tohle. Pak herec Pavel Nový. Tam asi o těch demonstracích. Že se zúčastním jejich akcí a šetřím na to, abych jim mohl poslat pořádný balík. Odkládám si peníze, co ušetřím jako důchodce za jízdné, protože já to nepotřebuju. To je takový socialismus, všem stejně. To ať dávám těm, co potřebují. A ty peníze jim pak, až toho bude víc, přepíšu na účet, aby měla dost té cifry. To bude takovej balík, co on ušetří jako důchodce na jízdy. To prostě ani nedokáže utratit, ty milion chvilek pravděpodobně. Aha, takže Pavel Nový je podporuje, ano, milion chvilek. No šetří to, co ušetří na jízdním, který nemusí platit jako důchodce, ano. Tak to schovává a pak jim ten ohromný balík předá, aby je podpořil. Aha, tak takhle ono to je. Už jenom vůbec, že je podporuje, i kdyby pár korunama jde o to, že je podporuje. A to teda bych do Pavla Novýho nikdy neřekl, protože ten se nebyl jako sympatický. Ale jo, oni jsou tam skoro všichni. Jo? Ne, tak já myslím, že tady to signalizuje ne, že vždy k stáří kvede k moudrosti. No. Je to fakt. No. A jde o to potom, když v tom kolektivu hold někdo to nějak strhne někam, vy, tak se taky může stát, že to opravdu potom celý ten kolektiv funguje úplně jinak. I mezi sebou nejsou schopní potom, třeba protože by se na ně ten kolektiv koukal špatně. Víš, ten zbytek. A nedostali by kšefty hlavně. A nedostali by kšefty samozřejmě. Já myslím, že je rozhodující. Ano, to je jasný. Tak. Firma Google pořádá na Sicílii letní tábor pod názvem Meetings of the Minds, setkání mozků. Napsal server Euronews.com. Akce se koná pravidelně a letos se zaměřila na životní prostředí, respektive změny klimatu. Účastníci, kterými jsou šéfové průmyslu, politici, ale i filmové hvězdy, mezi nimiž letos nechyběl Barack Obama, Mark Zuckerberg či princ Harry,
si v reálu s ochranou klimatu hlavu nelámali, píše server. Na Sicílii totiž valná většina dorazila v soukromých tryskáčích. Italská média napsala, že jich na letišti v Palermu přistalo 114. Poté se dopravili do letiska buď vrtulníky nebo limuzínami. Takže oni těmi svými tryskáči teď zaplavili teda to naše podnebí asi tolika znečištěním jako Evropa všemi autami za půl roku. No, jasně. Další si zvolil na cestu do letoviska, kde se setkání konalo, luxusní motorové jachty se super výkonnými motory. Hmm. Tak, potom mě zaujala jedna věc. Polsko se stalo centrem falšování léků v Evropě. Až 4 z 5 léků prodaných v Polsku přes internet a bez receptů mají být sfalšované. Padělky se často dostávají i do lékáren. Podvodníkům se tyto pokoutní a pro zdraví pacientů nebezpečné kšefty mimořádně vyplácejí. Každá tisícovka zlotých investovaná do padělání léků vynáší 200 tisíc zlotých. To je 200krát, než je vstup. A teď nevím, jestli je to 2000 nebo 20 tisíc marže. Mhm. Ale na tom je kouzelný. Padělané medikamenty se bohužel nacházejí už i v oficiálních sítích lékáren a tisíce lidí si je denně kupují v přesvědčení, že jsou originální, i když výrazně levnější než ty pravé. To znamená, když ty podvodníci to prodávají 200krát, než mají vstupní náklady. Kolik na tom vydělávají potom ty farmaceutické koncerny, který to prodává ještě dráž. Oni je pravda, že tam možná nedávají, jak tady píšou, že tam dávají sádru a podobně. Zajímavá byla diskuze, protože oni prý do té Viagry dávají sádru. Takže si smou v diskuze přečíst, jak jaké to má účinky na tvrdnutí, že jo, ta sádra. Ano. Ale tady píšou, že v podstatě padělají jakýkoliv lék. Jo. Specialito jsou steroidy, antibiotika, onkologické léky a Viagra. A mě by to ale zajímalo, jestliže si někdo koupí lék, dejme tomu teda tu Viagru, kde asi ty účinky se dají kontrolovat, a ono mu to funguje. Tak si, když mu to nefunguje, tak by to přece nekupoval dál a dál, že jo? A jestli to funguje, tak potom ten placebo efekt je u té pravý Viagry stejný jako u té sádry. A to bych si troufnul tvrdit, že ta sádra bude zdravější než ta chemikálie, co jsou v té Viagře. Ano. Takže tady jsou dva poznatky. Za prvé, jaký šílený balíky vydělává farmaceutický průmysl. To je zdaleka nejlepší kšeft, jo, kam se hrabou zbraně, tam se musí něco vyrábět tady. A za druhé, jak účinné je to placebo efekt. Jestliže 4/5 těch léků jsou falšovaný a přesto si je lidé kupujou, kdyby nefungovali, tak si je přece nemůžou kupovat. Mm-hmm. Že asi to funguje zrovna tak, ten placebo efekt. Mm-hmm, jasně. Ale u té Viagry je to obzvlášť zajímavý. Ano, tam se to občas ukazuje, jak je to s placebo efektem. Sádra na modro a na barvě. A už je to, už to jede. Už to tvrdne. Dobrý. Tak jo. Ne, já myslím, že oni ty autoři těch článků si ani neuvědomují, jak vlastně, co to vypovídá o farmaceutickém průmyslu. Mhm. Protože já jako nejsem na to odborník, ale já si myslím, že to, co do té Viagry drávají, zas o tolik dražší, než ta sádra nebude. Myslím v poměru k té ceně. Jo. Tam prostě oni mají skutečně marži nějakých 2000% na obyčejným léku. Já si taky myslím, a zvláště proto, že oni vždy se vymlouvají na to, jak je drahý vývoj těch léků. Ale všichni dobře ví, že Viagra byla vymyšlena jaksi vedlejším účinkem nějakého léku, který léčili úplně něco jiného. Ale to klidně pomiň.
No. Ale, takže tam nechci ale, tím říct, ale, že žádná, žádný, ne, žádný penicilin, vývoj tady nebyl. Penicilin ne, taky. Ale, ne, ale ty už jsou dávno mimo jakýkoliv patenty a všechno. To už je všechno stokrát zaplacený. No jistě. No. Koupíš si penicilin a doplácíš stovku. No jistě. Kolik ten lék stojí, no to je prostě, a kolik stojí ta výroba. Mě by fakt zajímalo, kolik je výroba tohoto balení. Mm-hmm. Já myslím přesvědčený, na tom bude dražší ta krabička a to balení, než to vlastní ten vlastní lék. No ne, tady jasně se ukazuje prostě, že tady u Viagry nebyl žádný vývoj, ano. Nic se nefinancovalo, byl to vedlejší účinek. No, ale vyvíjeli něco, no. Vyvíjeli, ale na něco úplně jiného. Jo, teď nevím na co, na nějaký cévní potíže někde nebo co, a přitom zjistili, že to má takové účinky. Ano, tak to prostě vzali, přejmenovali to a začali to draze prodávat jako Viagru. Tak, čili žádný peníze prostě na to, na vývoj. Ano? Mě by stejně ještě zajímalo, když jsme v této oblasti, jak na to přišlo, že jaký to má účinky, to tam některý z těch výzkumníků omylem si to vzal. Ne, když to aplikovali prostě na něco úplně jiného u různých pacientů, jo, tak zjistili, že to má takové účinky u těch pacientů, že jim to bylo podezřelý. No, tak, pacientů. Ano, u pacientů to mělo takové vedlejší účinky, které se potom využily k tomu, aby se jako to... Jako hlavní účinek. Tak. Takže takhle to bylo, no. Jo, takže to je přece všeobecně známý jako, vlastně nějaká historka tady o tom. No. Mm. Tak ono těchto věcí, já si myslím, že v oblasti i techniky a léku bylo mnoho jako vedlejší efekt, který vlastně překonal výrazně potom ten původní. Ano, jasně. Tady jsem dostal e-mail, který si dovolím přečíst. Poslouchal jsem tě a zaujal mě hovor o zapomínání. My tady jsme se o tom také bavili, že prostě dochází k tomu, že jsou v současnosti prostě si člověk není schopen na nic vzpomenout, ale že to mají všichni starý, mladý, stejně jako ta únava v neděli a v pondělí. A napsala mi posluchačka, že mám proto zapomínání dvě vysvětlení. Transformace náš možná přetváří tím způsobem, že jsme mnohem víc, jak se říká, tady a teď. Není podstatné, co proběhlo v čase, kterému říkáme minulost. Mnohé z toho, co proběhlo, již není důležité. Jména herců, filmy, události a tak dále. Ano. Druhé možné vysvětlení, náš organismus je inteligentní a takto reaguje na přemíru informací, kterým je, ať chce či nechce, zaplavován ze všech možných stran. Zapomínání teda může být samočistícím záchranným procesem proti přehlcení a kolapsu. Protože se mi oba ty názory zdají rozumné a dokonce i pravděpodobné, tak jsem je tady uvedl a myslím si, že samozřejmě nemusí to být tak nebo tak, ale že můžou působit oba tyto faktory. Mm-hmm. Ano, souhlasím. Tak mám otázku, kterou můžete zodpovědět v relaci vše jinak. Jak rozlišit, či má něco detoxikační účinky a ne škodlivé účinky? Při obou se cítí člověk blbo, tak si myslím, že je problém to rozlišit. Samozřejmě, že někdy je těžké to rozlišit, ale já si myslím, že jako relativně snadným rozlišovacím prvkem je, jestliže má něco detoxikační účinky, tak to přestane po určité době, když se detoxikujeme, tak to přestane působit blbě. Protože ty jedy se vyloučí. Protože to, co funguje, to, proč se cítíme nepříliš dobře, když se teda detoxikujeme, je proto, že ty jedy, ty toxiny se vyloučí a jdou do krve a do mozku a dělá se nám z toho nedobře, teda jako bolí nás hlava a podobně. Když jsou to škodlivé účinky, tak to se můžeme takzvaně detoxikovat stále a stále nám nebude dobře. Když to pokud se detoxikujeme skutečně, tak by to mělo po určité době přestat a mělo by nám být lépe. Jinak nevím, samozřejmě ten první okamžitý účinek může mít jako podobné projevy, i když, nevím, no, tak detoxikuje se člověk, i když zvrací
i když ho bolí hlava, že jo? Ale tam by to mělo být jednorázové, nemělo by to, prostě když si něco vezmeme a působí to detoxikačně, tak když se vyčistíme třeba tím vyzvracením, tak při dalším použití už by to tak nemělo být, že jo. Takže to, když je něco, co nám nedělá dobře, tak se budeme čistit stále a stále, ale nebude to teda čištění, bude to škodlivý. Ale zase, Míro, na druhou stranu, já bych trochu souhlasil s tím posluchačem, co psal, protože velmi často on se stává... On ale nic nenapsal, on se jenom ptal. Tak se ptal, ano, že neví, jak to rozlišit. No. Protože se velmi často stává, že tělo, i když přijímá delší dobu něco, co mu škodí, tak se začne na to adaptovat, zvykne si prostě. Ano, a ten výsledek po určité době může být naprosto stejný jako s tou detoxikací. To znamená, že tělo už je na to zvyklý a už mu to potom taky nedělá blbě. Jo? No, to má logiku. Úplně, no. úplně bych s tím nesouhlasil. I když, protože... tady no je, ne, myslím, až dlouhodobý účinek, kdy už to potom tělo si na to zvykne, ale ono to dál ničí, tak po nějakých x letech najednou se zjistí, že má jaksi odešlý játra, ledviny nebo něco takového. Že jo? Když to u toho detoxu je to přesně opačně. Ale to, ale a to se pozná detox... až po mnoho letech. No. Jasně, ale potom detoxikaci by se směl cítit lépe. Jo, když soustavně bereš něco, co ti škodí, tak se prostě cítit lépe nebudeš, to si jenom zvykneš na to, že už nepocítíš škodlivé účinky. Ale ta detoxikace, mnoho lidí, co prošlo určitou detoxikací, prostě to cítíš. Jo? Když držíš tu hladovku 14 dní a detoxikuješ si, tak prostě ten příliv energie, to prostě vnímáš, to se ale musí jenom vyzkoušet. To je naprosto jasné, to jako s tím souhlasím. No. Ano, ohle, co se týče hladovky, tak určitě, ale my jsme... No, ale i ostatní detoxikační prostředky, jako například na jaře bašti ty pampelišky, nebo tyhle věci, nebo kopřivy, to člověk pozná. Dobře. Jo? Tak, a potom může mať něco jediné, na lačno škodlivé účinky a prý ně na lačno pozitivně účinky. To znamená, když něco jíme na lačno, dělá nám to špatně, a když to nejíme na lačno, dělá nám to dobře. Jestli to je možné, a ak vás napadou aj konkrétné potraviny, tak byste jich mohli uvést. Já nejsem žádný odborník na potravu, ale nepochopil o tom, že je mnoho lidí, které některé věci dělají, mají na ně škodlivý vliv, a když to není nalačno, tak jim to nic špatného nedělá. Pokud dotyčný chce uvést konkrétní příklad, tak znám, a to je česnek, že jo. Dost česnek nalačno a je mu 2 hodiny špatně, a když ho jí normálně v jídle, tak s tím problémy nemá. Já to znám zase třeba u slivovice po ránu. Mě teda osobně, já si dát po ránu slivovici, tak je mi z toho špatně celý den, a někteří Slováci a Moraváci to pijou na vypálení červa pravidelně a dělají to velmi dobře. Jo? Takže já tak... třeba mám tuhle zkušenost, že zejména po sportu, jo, když nalačno prostě alkohol nemůžu. Nalačno, ano, nemůžu, ne, že bych zvracel nebo ne, ale začne mi bolet žaludek. Jo. Ano, přesně, mě taky. Takže já vím, že třeba, když jsem hrál někdy tenis a oni mi, vem si, já jsem říkal, ne. Oni si mysleli, že jako samozřejmě ještě pomím, že jsem tam byl autem, tak bych to stejně neudělal. Ale vyložně vím, ale to není, myslím, alkohol jenom tvrdý, to stačí víno. Jo. No, to prostě mi dobře nedělá, tak to nedělá. Ano, souhlasím. No. Tak potom jsem chtěl si zase poplakat s těmi neustále problémy s žádostí o pomoc. Jo. Já napíšu, že potřebuji jméno a příjmení, a v odpovědi dostanu datum narození. Ty lidi si neuvědomují, kolik mě přidělávají zbytečné práce, které pak nemůžu věnovat třeba, protože je nechci odmítnout, protože vidím, že jsou tam opravdu vážný problémy, ale nedostanu fotku, nebo nedostanu jméno, nebo se nikdo nepodepíše. Já mám pod tou kontaktní adresou napsaný všechno, přesně, co mají udělat. Proč, když někdo potřebuje pomoc, ještě ke všemu je to ve většině případě zadarmo, proč není schopen a ochoten
dodržet ty pokyny, aby mě ušetřil čas. No. Právě proto, že to možná je zadarmo, to je jedna věc. Tak si, to tomu, peníze, tak si dá pozor, že jo, samozřejmě. Protože, no, kdo ví. Nevím, samozřejmě, to je jedna věc, tím nechci říct, jako, že to neděláš dobře, to je v pořádku. Ale za druhý jsem chtěl říct, a teď jsem to samozřejmě zapomněl, to, co jsem měl na mysli, počkej, to bylo ohledně, no hele, pověz, já si vzpomenu. Já to ještě ne, potom takže skočím. To je jenom apelace na všechny, jo, kteří mi něco píšou, aby si skutečně dali tu péči, podepsali se celým jménem, když potřebují pro někoho pomoc fotku, celé jméno, já nechci skoro nic, jo, to chci tak málo a prostě oni si řeknou, tak mi napíše, že mám ještě poslat fotku, no a když takový věci dělám 4 denně, tak prostě, no, s některými lidmi si napíšu 3x, než dostanu to, co potřebuji. Budeš se divit, Míro, ale jsou i tací lidé, kteří to dělají schvalně, aby když na to nebudeš reagovat, a oni ví, že na to nebudeš reagovat, tím pádem, tak tě všude možně pomluví a řeknou, že jsi se na ně vykašlal a tak dál a tak dál. To, že nesplnili to, co měli, to už samozřejmě nikde nezmíní. Jsou tací lidé. Jestli si myslíš, že ne, tak se velmi, velmi pleteš. Já jich znám hned několik. No? Ne, tak já samozřejmě, když mi napíše někdo potřebuji pomoc R, tečka, jako podpis, no, tak se s tím netrápím, ale když ti popíšou někdy docela srdcervní příběhy, to nevadí. Kdy teda opravdu potřebuju pomoc, no tak se snažím pomoct. Ano, ale jim jde o to, většinou budeš se divit, ale jim jde o to prostě, aby ty si je odmítnul nebo si na to nereagoval a oni na to konto tě mohli někde pomluvit nebo aspoň ve své mysli říct si, no jo, vždyť on je takový. Ne, Míro, já si troufám, takový nesou, lidi jsou prostě. Já vím, ale tyhle lidi, co mi píšou, jsou na tom opravdu špatně. A že by svůj zdravotní, někdy opravdu tíživé životní a zdravotní situace chtěli napsat tak blbě, aby mi mohli pomluvit, tomu prostě nevěřím, protože ty potřebují pomoc. Jo. Budeš se divit, ale třeba zrovna si člověk, který jim nesedí a oni potřebují nějakým způsobem si odůvodnit, aby tě mohli pomluvit o někoho jiného. Chápeš to? To je nepochopitelná věc, kolikrát toto. Ale je to tak, děje se to tak. Takoví lidé prostě jsou. Ano? Tak. Já jich moc nepotkávám. No, já taky ne, naštěstí, ale vím, že tací jsou, samozřejmě. Vím to prostě. Tak. Tak, potom jsem chtěl nějaký organizační věci už jenom. Kolektivní meditace na déšť. Jo, jsme se domluvili, protože o to mám stále žádosti, že se bude konat každý čtvrtek od 22.05. Takže na to upozorňuji, je ta meditace ke stažení na mých stránkách v kolektivních meditacích, takže stačí si stáhnout a pustit si v těch 22.05. Jedinej... Jak víme, sice teda teďko má být... Bude to kolidovat? Ze středy na čtvrtek má být nějaký slejvák, ale jinak ono občas zaprší, ale my třeba tady máme ten... tu šemberu, jako ten pramen, ty šembery, to je úplně vysklý. Tady byly dva, tam neteče ani kapka, jo. Takže prostě potřeba to je, i když samozřejmě tomu, komu zrovna zaprší, když má dovoleno, nebo když je to o víkendu, to přijde líto, ale ta příroda to opravdu potřebuje, takže vím, že spousta lidí to přivítalo, spousta lidí s tím jako rezonuje a podobně. Kdybych ještě k tomu mohl, když už mě lidi poslouchají, kdyby si potom po skončení téhle meditace ještě třeba přihodili meditaci na pomoc lesům, taky myslím, že by to bylo dobrý. Míro, já jenom chci upozornit na jednu věc, že jsi vybral tak krásný čas a čtvrtek. Neexistuje žádný krásný čas, všechny jsou špatně. Počkej, 22.05, to jak je tam vždy jednou za měsíc, tak to je v pátek vlastně, vy to není ve čtvrtek. Aha, tak no, já se omlouvám. No, už jsem se lek, že si toto. Ne, ne, to je že pátek. Si to, to je meditace si, na posílení Gregoru Slovanský. A přesně tak. To je první pátek měsíce. Pátek, ano. Takže pardon, já jsem myslel, že to... Ten čas mi zmátnul, ten je stejný. Nikoliv den. Den je jiný.
Dobře, tak jo. To bylo teďko toho druhého, to jsem taky měl na stránkách. No. Ano, jinak zítra je setkání v Praze u papežů v Chodově od 6 hodin. Tak, potom čtyřdenní seminář v Slovenském ráji se koná 22. až 25. Už je tam přihlášeno poměrně dost lidí. Je to tam trošku nějak, trošku komplikace s ubytováním, ale když tak se domluvíte s organizátorkou, která vám se s váma domluví, je tam telefon. Ve dnech 38. až 1.9. opět sluneční zátoka. V pátek se tam taky budou učit dělat bubny. A na poslední věc, nebo předposlední, ještě jsou volná místa, zejména na první turnus, ten týdenní seminář v Chorvatsku od 7.9. do 15.9. a druhý seminář je od 13.9. do 22.9. A ještě bych je teda upozornil, že teda na mých stránkách je ke stažení audiokniha Umění žít a milovat. Jsi říkal, od 13. je ten druhá část. 13. to je pátek, ano, to je pátek. Je to, odjíždí se v pátek večer a vrací se v neděli ráno. Do 22. Ten, ty, co jedou autobusem, ty, co jedou po vlastní ose, můžou jet, jak chtějí, že? Jasně, jasně. No, zase špatně. Tak ono, tu sobotu se toho většinou tolik neděje, protože jak se jde přes noc, tak se scházíme až večer, aby se lidi dospali a podobně. Dobře, Miro, v pořádku. Tak jo, tak jdeme dál. Takže, no, to je všechno, takže bychom mohli dát písničku. Je všechno. Pak přejdeme k tématu. Dobře, tak jo, dáme samozřejmě jednu písničku od Miroslava Zelenky. A to mi to tady vyšlo, až prostor a čas zmizí. Proč? Jsem říkal, tam o Atlantidu, tam je někam zmizela. Atlantida, no jo. Tak dáme, až prostor a čas zmizí. Podle věců je dost pohyblivá. Jedno je to v Antarktidě, jedno ve Středozemní moři, tak není divu, že upeče i tady. Někam je úplně zmizel. Dobře, jedeme takto. Až prostor i čas zmizí, do bodu zhroucený vlastní krizí, co bude tady potom, přemýšlí stále o tom, i když vím tě slova potom a tady už mít význam nebudou. Možná tady bude vesmír jiný, nebo jen to nic a absolutně líný, jehož představa mě k hříchu svádí, zapomenout na vesmíru mládí a zavřít oči a jen spát. A zavřít oči a jen spát. Vesmír jiný, vesmír bez pocitu viny, který tenhle náš svět provází, přivádí ho do nesnází, s
svojí věčnou touhou se bál. Svojí touhou se bál. Určitě v něm budou bytosti živé, některé obrazy však mohou být lživé. To množství variant mě děsí, jakou svět zdá se pestrou směsí, o čemkoliv můžem snít, i o tom, jak je krásné žít. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs.vysílání. No vidíte, první písničku máme za sebou a s ní i ten obrázek, ten stereogram. Já jsem na to zapomněl samozřejmě upozornit. Ano. Takže vidím přesto, že mi tady píšete, asi tři tady napsali ten správný výraz, který tam byl napsaný, takže samozřejmě můžete ještě pokračovat v tom. Paní Hana mimochodem tady napsala správně, ano, a tak dál. My pojedeme teď dál s tím, že už pojedeme ten vlastní téma. Komplexní přístup k léčení, ke zdraví a vůbec k životu. Druhá část. Takže kdo jste neposlouchali minule, tak se vám to možná bude zdát trošku ne od začátku. Možná, že bylo dobrý, Míro, v kostce to nějak shrnout, ten minulej díl. Já myslím, díl, že ne, já jsem si stejně tady připravil dva odstavce, které to navodí. Které jsem minule říkal, aby tam byla ta návaznost, ano, takže to nebude takový syrový vstup. Dobře, tak super, tak to je přesně ono, to, co jsem chtěl. Super, takže prosím, máš slovo. Takže jsou teď dva odstavce, které už byly minule. Nezanedbatelnou oblast v této materiální sféře, to hraje fenomén, který pro zjednodušení nazývám zdravotnictví. Není účelem tohoto textu kritizovat zdravotnictví jako společenskou instituci, protože i v této oblasti se najdou lidé na správném místě, ale celý systém jako takový je v rozporu s komplexním přístupem ke zdraví pacientů. Budu se věnovat přístupu jedince ke svému zdraví a životu. Ve vztahu ke zdravotnictví, lékařské vědě a lékařům obecně existují dva krajní přístupy. Za prvé, plné přijetí lékařské vědy a oficiálních medicínských postupů a za druhé její téměř naprosté odmítání. Mezi těmito dvěma polohami je mnoho různých variant. Naprosté přijetí všeho, co řekne pan doktor, vede často k tak podivným situacím, kdy si lidé stěžují, že jim například některé léky nedělají dobře, ale přesto je berou stále dál. Dokonce se ani neodváží to svému lékaři sdělit. Je mi těch lidí líto, ale chápu je, protože oni často nemají ani to nejzákladnější poznání a nemají ani sebemenší ponětí o tom, že by se pan doktor mohl mýlit, či nedej bože, mu dokonce šlo jen o to na nich vydělat. Kromě toho lékaři dokážou někdy vyvíjet na lidi neskutečný nátlak, zejména v souvislosti s léčbou rakoviny, případně očkováním, vše za podpory i nejvyšších míst. To jenom připomínám, že jsem tady minule, myslím, nebo předminule mluvil o tom očkování proti rakovině děložního čípku, jaký je to neuvěřitelný podvod. Ano. Slýchám někdy až neuvěřitelné příběhy o nátlaku lékařů a zastrašování pacientů. Je na místě si vše, co se týká našeho zdraví či léčení, prověřovat z více zdrojů a internet k tomu skýtá zejména ve srovnání s dřívější dobou mimořádné možnosti, i když i tady jsou určitá rizika.
Na druhou stranu vím, že lékaři to přímo nesnášejí, protože když tam přijde takový pacient nadupanej těma znalostěma z internetu, tak oni s ním pak mají problémy. Někdy ten pacient mluví chorobě víc než ten lékař, jo? Protože ten má těch chorob spoustu. Dejme tomu třeba ten praktický lékař. Takže je to ale lékař na to má certifikát a lékař může, jenom on může pomoct, jenom on může předepsat ty léky. Ten člověk no, bohužel ne. Takže má to je, papír na to předpisovat. Ano, má na to certifikát, má na to školu, má na to diplom, má na to oprávnění. Ten, který by to možná věděl lépe, tak to nemůže. A to je takový ten problémek, který mi taky rozvadí. No tak ale ono to se, Pavle, jako má určitou logiku. Není možný, aby léky předepisoval každý, že jo? Ne, předepisoval prostě každý. Nějak, no já vím, ale nějaký formální náležitosti tady. Kdo může předepsat nějaký lék, tu být musí. Otázka je, jestli je to je úplně v pořádku, ale aby mohl předepisovat nebo si kupovat jakýkoliv lék v lékárně kdokoliv, to by taky asi nebylo optimální varianta. No, jako, já nevím, jak, pokud ten člověk někdo nějak ho chce zneužít nebo něco, tak se ho vždycky sežene. Ano, když ho chce nějak zneužít. A když ne, se tam použít, jde víš, že... zneužití, tam jde o to, že přece jenom je vyšší pravděpodobnost, že ten lékař by mohl vědět, k čemu ten lék slouží. No tak pokud by byl někdo tak s proměnutím pitomej a když by nevěděl přesně, k čemu to je a mohl by se ho koupit a použil by ho, no tak je to jeho blbost, že jo? Tomu někdo nezabrání ani teď, když to bude chtít udělat. No já nevím, no já si myslím, že... Zabrání tím, že ty léky nejsou bez předpisu k mání snadno, no. No tak já nevím, no, tak když někdo potřebuje si sehnat nějaký antibiotika nebo něco a nechce se mu lékaři, no tak si je sežene taky, nebo nesnad ne. To není zase až takový problém. To já nevím, já antibiotika neschání. Nebo já nevím, jakýkoliv jiný léky, které nejsou běžně k dostání, tak nechají se sehnat, že jo, není vůbec žádný problém. No, ale, no, dobrý, nebudem to řešit. Určitě je důležité využívat vlastní zkušenosti s dřívějšími nemocemi a jejich léčením a samozřejmě zapojit intuici. V této souvislosti znovu připomínám, že každý jsme zcela specifická bytost a téměř nic na nás neplatí obecně a současný způsob léčení je víceméně založen na uplatňování obecného na konkrétní. Praxe ve staré Číně, nemám o tom informace, ale pochybuji, zda platí stále tato praxe, kdy existovala instituce rodinných lékařů, kteří znali anamnézu nejen konkrétního jedince, ale členů jeho rodiny a podle toho mohli určovat metody uzdravování stanovené právě pro jednoho konkrétního jedince. Navíc dostali zaplaceno pouze v případě, když rodina byla zdráva, nikoliv naopak. Paradoxně v dnešní době je systém zcela opačný. Lékař dostane zaplaceno, když pacient je nemocný. No je to tak, no. Ano. No tak třeba se tahle po transformaci se i tohle tady změní. Obecně vzato slepá víra v kohokoliv není na místě téměř nikdy a platí to i pro víru v lékaře. Proto je na místě se zajímat, zda příčina konkrétní nemoci, ne, jako sám, že se ten pacient má zajímat, příčina konkrétní nemoci není někde jinde, než obecně stanovuje lékařská věda a aplikovat i alternativní metody léčení či uzdravování. Ona v podstatě by se dalo říct, že skoro vždycky je ještě někde jinde, než obecně stanovuje lékařská věda, pokud se jedná o těžší nemoci. Protože karmické příčiny, přísedlíci, parazitické kvazibytosti, to ta lékařská věda vůbec neuznává, ale přitom bez řešení těchto problémů nebo těchto příčin se prostě uzdravovat nedaří. Že? Ostatně to se děje, dnes často děje. Zejména když lidé zjistí neúčinnost oficiálně uznávaných lékařských postupů. Ono se někdy nejedná ani to, že zjistí neúčinnost, ale
zjistí neúčinnost diagnostiky, protože oni říkají, my jsme vám zjistili, že jste zdraví, akorát ten člověk se zdraví necítí. No. Ne, to mám mnoho těchto případů. Samozřejmě, tak. Kdy prošli mnoha lékařskými všechna vyšetření, která mohly být udělána, dokonce i mnoho léčitelů, a prostě ten člověk je stále nemocný. Stávají se i opačné příklady, že člověk se cítí zdrav a o něm pořád se mu snaží vštípit, že není. Ano. No, zdrav není nikdo. No jasně. To se snaží vstípit, aby udali právě ty různý farmaka a podobně. No. Takže se říká, zdravý člověk neexistuje, jenom špatná diagnostika. Ano, špatná diagnostika. A naopak se říká, že v poslední době ta lékařská věda, především diagnostice, pokročila tak daleko, že už všichni jsme nemocní. Že? Takže to je to samé, akorát obráceně řečeno. Tak popravdě řečeno, úplně zdravýho člověka já taky neznám. No jasně, no. No ne, myslím, já nevím, možná dneska už i ty 20-letý, ale jako starší lidé vždycky mají nějaký trochu nějaký neduch, že jo, který je trápí. No dneska už bohužel i ty mladší. Protože když to není třeba nějaká zákeřná nebo těžká nemoc, ale ano. Tak třeba stačí někdy zuby, že jo? No, to prostě každý stav, kterým člověk se nachází, jakkoliv starý, se nechá při troše dobré vůle v uvozovkách najít nějaká nemoc, přesně tak. A když ne, no tak holce vymyslí, no, tady ještě potřebujeme mnoho všelijakých prací. Hlavně činějí ty psychiatři, že? Ano, ty, ano, ano, ano. Ty objevují stále nové a nové u dětí už. Ano, zejména. Ano. Ještě ani u nenarozených a kolikrát ještě ani nepočatých už zjistí, že je to špatně všechno. No, jo? To ještě neslyšel. Ne? No to je prognóza, že určitě bude mít nemocný dítě a přesně už řeknou, jaký z tvojí anamnézy. No a partnerky případně. Jasně. Tak. Tak jako v mnoha jiných případech platí i zde zlatá střední cesta. Protože i absolutní odmítání lékařských postupů má svá úskalí, o čem se také přesvědčilo nemálo lidí. Sám z vlastní zkušenosti vím, že v některých případech má víra, že konkrétní zdravotní problém vyřeším alternativně především mentálně úsilím při meditaci, měla za následek, že pozdější použití běžných léků způsobilo prodloužení nepříjemných stavů. Je to tak, no. Ale kde najít tu... Když člověk, já nevím, 10krát něco mentálně vyléčí, tak si myslí, že i po 11. a ono zrovna po 11. je ta choroba nějaká horší a záludnější, tak pak to vyžaduje ty léky. Na druhé straně ovšem musím také dodat... Vlastní zkušenosti, ano. Ano. Na druhé straně ovšem musím také dodat, že jsem se zase mnohokrát vyhnul zbytečnému užívání léku. Ano. Kdybych vždycky, když mě píchne někde v krku, běžel k doktorovi, ty by mi na to určitě něco předepsal, tak bych užil mnohokrát lék, který jsem vlastně tím, že jsem si třeba vykloktal a použil léčebnou meditaci, léčil se... Tak jsem se vyhnul zbytečnému užívání léků, které nepochybně mají vedlejší účinky. Stačí si přečíst příbalové letáky. Mm-hmm. Někdy příbalový leták, to je takový strašení. Já myslím, že my jsme tady vlastně měli, ještě když vysílala Martina, než onemocněla bohužel dost vážně, tak ta tam velmi často právě rozebírala příbalový letáky, ano, vždycky si něco vytáhla a teď to tam... A teď no říkala, to je horor. To je horor normální. O jednom léku to byl pořád na celé 2 hodiny a teď si představte, že ten lék budete užívat, když ho nepotřebujete skutečně, ano, když vám třeba doktor napíše špatnou diagnózu nebo by to šlo vyléčit i bez toho, což většinou jde, jo, a když ho nepotřebujete, ale když ho vezmete, tak... Oni vždycky říkají, že ty rizika, které jsou tam popsané, jsou menší než to, co ten lék má vlastně jaksi vyléčit. Že?
To by se nechalo v jistou chvíli samozřejmě pochopit, ale v okamžiku, když to opravdu nepotřebujete, ano, a oni vám ho vnutí, nebo sami si ho tam vytrucujete někde u toho doktora, že to chcete, no tak pak se na vás projeví veškerý ty vedlejší negativní účinky, no a už tom jedete a už vás mají pěkně. To je ono. Tak tam samozřejmě je ta věc, že je hodně lidí, kteří zaprvé ani neví, že se můžou léčit mentálně a nebo tomu nevěří, že jo. Mm-hmm. Ale těch lidí, kteří to vyzkoušeli a zjistili, že na takový ty drobnější věci to funguje až neuvěřitelně, jako bych řekl, snadno a účinně, tak tam je právě ta jako docela zvláštní to, že se tomu ty lidi, samozřejmě řeknou, to je nesmysl, pomíjím teda nějaký nábožensky orientovaný lidi, kteří zase řeknou, že to je proti Bohu nebo něčeho takového. Ale některé ty věci jsou fakt účinné. Já vím, kolik lidí mi napsalo, že prostě si pustili léčebnou meditaci a nemoc odezněla. Že? Mm-hmm. Na pomezí mezi materiální a spirituální činností je činnost tvůrčí. Pokud se nejedná o nějakou formu fanatické posedlosti, která obtěžuje ostatní bytosti, vidím v tvůrčí činnosti vždy přínos téměř pro každého člověka. A pokud tvůrčí činnost není na úkor běžných občanských činností, tak bývá přínosem i pro blízké okolí. Pokud třeba někdo tu tvůrčí činnost nemá bicí, no, tam to někdy může nebýt přínosem pro blízké okolí. Mám ale na mysli tvůrčí činnost pro její pozitivní emoční přínos, ne pro peníze. I když se to samozřejmě nevylučuje. Jo? Mm-hmm. Ale to pocit uspokojení z tvůrčí činnosti je prostě lék. Upozorňuji ale, že se jedná o pocit uspokojení z tvůrčí činnosti, která není ovlivněna úspěšností tvůrčího díla u druhých lidí. Samozřejmě zase, jestliže to má úspěch, tak to emočně toho člověka podpoří. Ale já mluvím o tvůrčí činnosti, která člověku přináší ty pozitivní emoce pro ten akt tvoření. Kdo si tohle nevyzkoušel, prostě třeba neskoušel hrát na nějaký nástroje, skládat muziku, psát básničky nebo povídky nebo malovat, tak to třeba úplně jako nechápe, v čem je ten přínos pro toho člověka. Mm-hmm. Myslím teď i z toho pohledu zdravotního, že? Protože při té tvůrčí činnosti se vyplavují ty endorfíny, které vyladí toho člověka pozitivně. Mě osobně teda, a myslím si, že nejsem úplně sám, se v téhle oblasti asi zdá nejlepší ta muzika, na tu, která působí, protože to jsou i ty frekvence, ty vibrace, které působí z té hudby, že jo? Tak co si myslím, že je takový komplexnější třeba vliv na člověka, než třeba malování nebo psaní. Ale tím nechci říct, že tam to by jako nemohlo fungovat. Tak teďko jsme probrali tu materiální oblast a teďko teda bychom se dostali k té spirituální oblasti. Tato oblast je přece jen jako více mojí parketou, ale zase na druhé straně jsem se jí dříve věnoval daleko více než oblasti materiální, takže v tomto textu se jedná spíš o takové shrnutí. I ve spirituální oblasti jsou věci a metody, které je vhodné provádět a některým je lépe se vyhnout. Nepovažuji za nutné věnovat se zde radám typu je nutné být pozitivní, všem odpouštět, všechny milovat, nebrat si nic osobně, být tady a teď. Proto se soustředím spíše na věci, které jsou víceméně opomíjené. Zrovna mi tady právě v této souvislosti napsala posluchačka, jak se mě tam říkal o tom, že existují ti lidé, kteří jsou schopni takto uvažovat, ano, na začátku, tak mi napíše: moc vás prosím, neprojektujte panu Zelenkovi negace, které cítíte vy, hlavně ne ve vysílání. Je to jen váš pocit nebo zážitek, který posíláte dál. Myslím, že právě vy byste měl být nad věcí, tady píše Marie. Jo, takže tady reaguje na to, jak jsem tě tam říkal, že jsou takoví lidi, kteří mají takovéto tendence dělat. No a ona
ona prostě to odmítá úplně, že abych to nic takového... Ale když ty, Pavle, máš moc pesimistický pohled na to ten svět... To vůbec není pesimistický, naopak já... Jo, myslím, že jo. Já myslím, že jo. Já si myslím, že pouze to dávám najevo, že jsou i takový lidé, já neříkám, že je jich mnoho, ale jsou takový prostě, jo, takže prostě nemůžeme ignorovat. Tím, že ignorujeme takovéto věci, to neznamená, že zmizí. Naopak, my jenom vytěsníme, ale to neznamená, že zmizí úplně, ano. To je třeba je pochopit, Míro, ty to víš, to je přece jasný. Pochopit je a pak zmizí, ano. Takže takhle mi to tady napsala, píšu to, jo, tak jenom tak pro zajímavost, ano. Opětovně považuji za důležité zdůraznit nutnou dávku opatrnosti při aplikaci různých duchovních aktivit, jako jsou rituály, zasvěcení, používání magie. S tím mám tolik zkušeností, co mi lidi napsali, abych jim pomohl, a teďko popsali, co absolvovali, jak se od té doby cítí špatně a podobně. V souvislosti s používáním magie je nutné chápat, že lidé si mnohokrát ani neuvědomují, že to, co dělají, je magie. A dokonce jednoznačně černá magie, a velmi se divím následkům, těm zpětným odrazům. Představa, že magií je jen jakési píchání špendlíků do figurek, to vůdu, je hodně zkreslená a hodně zúžená. Nedávno při jednom setkání v Praze byl tam jeden člověk, sděloval, že jedna známá žena používá techniku. U této metody pracuje s energií vlastní čacher, míchá s nimi a s čakrami vyhledne tvoje muže a při použití této praktiky pak údajně svede každého muže, kterého si vyhledne. Silně pochybuju, zda si tato žena uvědomuje, že se v podstatě jedná o černou magii, protože ona obchází jeho svobodnou vůli touhle magickou praktikou. Pomíním pro tyto účely, zda tato technika opravdu bezvýhradně funguje. Já ji tady nebudu popisovat, ale opatrnost doporučuji i při návštěvách různých duchovních kurzů a seminářů, regresních terapií, rodinných konstelací a podobně, protože je při nich velmi důležité, kdo je vede a s jakým záměrem. Při těchto příležitostech často otevíráme působení jiných bytostí a to, že nám po akci chybí jen finanční energie, může být ještě poměrně pozitivní výsledek. Já mluvím z vlastní zkušenosti, ne, že mně by se něco takového stalo, ale kolik lidí už mě napsalo, jak absolvovali nějakou akci nebo zasvěcení, rituál a jaké to mělo potom pro ně následky. Abych nebyl špatně pochopen, rozhodně nejsem proti účasti na podobných aktivitách, ale já jen zdůrazňuji opatrnost při výběru z pohledu obecné vhodnosti a prospěšnosti a pak samozřejmě to, o čem tady mluvíme, z pohledu vhodnosti a prospěšnosti pro sebe, pro konkrétního člověka. Protože to, že někomu vyhovuje nějaký rituál, nějaké prostředky, ještě neznamená, že to bude vyhovovat někomu druhému. Já třeba můžu uvést, já nejsem člověk, který by lecos nevyzkoušel, vyzkoušel jsem holotropní dýchání. Vím, že to pomáhá spoustě lidí, že to je prospěšný. Pro mě to prostě není. Jo? Ale tím nechci říct, že by to lidi neměli použít. Spoustě lidí to pomohlo, je to účinný prostředek. Ale já jsem to vyzkoušel a zjistil, že pro mě to vhodné není. Z jakého důvodu to pro tebe není, jestli jsi schopný říct, proč myslíš? Pro mě to byla strašně násilná metoda. Násilná? Pro mě. Já nechci tu metodu nějak schazovat nebo ne, ale pro mě to bylo, prostě nebylo to pro mě vhodné. No. Ale násilná metoda, já si nemyslím, že to je zrovna, prostě jenom přinutíš tělo, v tom by to bylo to násilný, aby prostě rychle dýchalo, přijímalo víc kyslíku, než je zvykem, či taková malá otrava kyslíkem. Ano? Tak ono to není jenom o otravě kyslíku, tam je víc věcí ve hře, že jo. Ale já mluvím čistě o sobě, jo. Tak samozřejmě tam je, kromě toho, že je tam něco jako otrava kyslíkem, tak je tam jedna docela důležitá věc, jo.
Já když vlastně dělám tu meditaci, ten začátek je zhluboka dýchej a pak splývej, kdy se nedýchá. A při tom nedýchání se člověk jako dostává snáze do těch hlubších hladin, do těch alfaritmů a nižších. A tady, když člověk 3/4 dýchá jako o závod, tak potom třeba 20 minut nedýchá. Takže se potom snáze dostane do těch, do toho. Takže to není jenom otrava kyslíkem. Jo? Ale já jenom vysvětluji, že třeba pro mě mě tahle metoda nevyhovuje, tak jsem ji použil jednou, poděkoval jsem za ní a využívám jiné metody. Že? Jasně, samozřejmě, to je v pořádku. Tak. A ne, já to jenom říkám z toho pohledu, že není nic obecně vhodné že tím pádem pro všechny. Že? Takže jako ano, prostě slyšíme, to je skvělá věc, tak jdem vyzkouším si a když nám to nevyhovuje, no tak to nepoužíváme jenom proto, že to všichni chválejí. Prostě je posuzovat, je nutno vždycky k tomu přistupovat. Jsem naprosto specifická bytost v celém vesmíru, v celém univerzu a pro mě je, může být vhodné to, co pro ostatní není a to, co pro ostatní, třeba všechny v této republice, by to pro ně vhodný, pro mě to být vhodné nemusí. Že? Míro, tady se vyskytují takové dotazy nebo tak, co se týká ohledně těch hromadných meditací, jestli to není teda přesně ten samý případ, jako jo, jestli to je vhodný pro všechny, nebo jestli to není vhodný pro všechny. Ty tvrdíš, že to nemůže uškodit. Tady zase někdo říká, že to je stálý spor o tom nezasahovat do dění světa, věřit, že vše je tak, jak má být, v rámci jakéhosi výcvikového střediska pro všechny, nebo zasahovat do všeho podle svého mínění. Rozumíš tomu, jo? To je asi podstatně stejná záležitost. Já bych se zeptal, jestli ty lidi chodí k zubaři, když je všechno, jak má být. No, přece si mají zažít tu bolest, mají si zažít to, že jim vyhnijou zuby. Jasně. To je patrně pro ně trošku něco jiného, že? I když to něco jiného vždycky no, je jako stejné. Já to jiného nevidím, no. To tak... no. Ale já myslím, se k tomu zaujal stanovisko už mnohokrát. Já vím, samozřejmě, no. Jo, já takže... jenom samozřejmě znova zdůrazním, že je potřeba vždycky opatrnost a na začátku té kolektivní meditace nebo přední si udělat ochranné vajíčko a přistoupit k tomu s tím nejlepším úmyslem. Mm-hmm. Jasně. Ale to bychom nemohli dělat vůbec nic. Že? Já bych ani nesměl. Já tady ovlivňuji tisíce lidí tím, co tady teďko vyprávím. Samozřejmě. Kdybych si to vzal, jako, tak mám strašně těžkou karmu, protože někdo si z toho může něco vyvodit špatného a může za to zelenka. No, to bych nemohl dělat nic. Ano, přesně tak. A poslouchat jenom to, co někdo říká, samozřejmě. No, ale zase někdo něco říká. Tak jo, ne. Ale někdo na tu karmu si nehraje, že jo, ten, který prostě, ty mainstream a ty elity, který nás ovládají, jak si, takže ty ale to... Ale i v mainstreamu se stále už mluví o karmě. A jo, tak to že tady, no, jsem ti říkal nějaký maximálně tak politik, prohlásil jo. O tom biskupova, že je to inkarnace ďábla, no tak... tak už mluví o inkarnacích, že jo. Máme telefon, Míro, já ho vezmu, ano. Tak jo. Takže hezký večer, jste rovnou ve vysílání, doufám, že se slyšíme. Ano, hezký večer, Alena. Já jsem na tyto hromadné meditace chtěla taky zareagovat. Rozvířilo se to znovu po debatě na příznacích transformace s jedním pánem, kterého názory si hodně vážím, ale prostě s tímto já nemůžu souhlasit. Tam se říkalo, že nemá se pomáhat lesům, protože ty to už jsou slabé a je třeba, aby to všechno vyhynulo a potom narostou dobré a takové podobné věci. Prostě s tímto já nemůžu souhlasit. Myslím si, že ani třeba ty jihoameričtí šamani nejsou úplně teda na hlavu, aby dělali takové různé rituály, když by tím nesprávně ovlivňovali přírodu a podobně. Jednoduše je třeba té zemi pomoct. My jsme si od ní hodně vzali a je jí třeba pomoct a každý nech dělá podle svého nejlepšího vědomí a svědomí a nenechá se nikým ovlivňovat. Já to cítím tak, že já v těch hromadných pokračovat budu. V pořádku. Ano, přesně tak to říkám já. Když to tak cítíte,
tak to tak udělejte. Nenechte se jakkoliv ovlivňovat. Moc děkuju Mirkovi za všechno, protože díky němu a těm hromadným meditacím to je výhodné i pro nás z jiného pohledu, protože se lidi spojují, cítí kolektivní zodpovědnost a učí se meditovat. Mm-hmm. A za to je obrovský dík. Ano, děkuju moc. A správně jste říkala, že jsme té přírodě a té zemi toho hodně, hodně vzali, ukradli. A jsme hodně dlužni, tak tímto způsobem je určitě dobré jí to vrátit. Minimálně vrátit. Ano. A přidat něco navíc ještě, aby to bylo to. Dobře, děkuji. Děkuji vám oběma, nashledanou. Tak. Já také děkuji za stanovisko. Tak, ano, já bych tomu spíš říkal kolektivní než hromadné meditace, ale to nevadí. Ale to je jedno. Je tu ještě... Tak já budu pokračovat. Jo, ještě něco? Můžu teda ještě, když už jsme tady. No, já bych to dokončil a pak uvidíme, jak to zbude s časem, jo, protože bych to rád udělal dneska, jo. Dobře, tak prosím. Jo? Doporučuji vyložně s opatrností přijímat informace od různých vědem kartářek a léčitelů typu. Zjistil jsem u vás 21 přiselých duší a 5 astrálních larev, nebo vaše potíže jsou karmického původu, protože jste v minulém životě zabil 10 lidí a tak si to tady musíte odžít. Nebo čeká vás teďko těžkých 9 let života. Nenechte se nikdy takto negativně programovat. Stačí negativní programování od některých lékařů. Ano. A nenechte se negativně programovat ani když se jedná o údajně známou a úspěšnou osobnost v oblasti alternativní medicíny. Rozdělí pozor. Upozornění na příčiny nemocí a na negativní programování. A co pozitivní programování, nebo respektive... No to je určitě dobře. To je dobře, čili v každém případě říkat, no to bude jako to dobře. To je placebo efekt a nocebo efekt, no. Jo. Dobře, já jsem to myslel trošku jinak, ale nevadí, pokračuj no, dál. No je to tak, no samozřejmě, já uvedu příklad, když budu dělat meditaci pro, já nevím, 30 lidí a teď jim začnu říkat, no ale jako, jak vás tady na vás koukám, tak u 29 to stejně nepomůže. Možná tamhle ten člověk, no, ale stejně nevím. No, tak to prostě samozřejmě nemůžu, jo. Musím přesvědčovat ty lidi, že jim to pomůže, že to bude pro ně přínos. I když si nejsem 100% jistý, to nemůžu být nikdy, že to je přínos pro všechny. Takže pozitivně programovat ano. Dobře. Takže nenechte se programovat. Samozřejmě nenechte se principiálně negativně programovat nikdy nikým a ničím. Není však vhodné odmítat jakoukoliv z našeho pohledu negativní informaci a brát to jako negativní programování. Děláme a dělali jsme chyby a budeme dělat chyby. A upozornění na chyby ještě není negativní programování. Samozřejmě optimální je, když ten, kdo předkládá nějaké zjištění, nějakou příčinu životních nebo zdravotních potíží, řekne i, jak na tom dále pracovat a že je cesta z toho. Jo. Ne říct, máš rakovinu, umřeš. Jo. Tak, no tak, když tě budeme léčit, tak umřeš o rok později. To ne, ale prostě je potřeba s tím oznámením, s tou informací o tom, že něco nebylo děláno dobře, tak je potřeba dát i teda ten návod a dát tu naději. Jinak je snad lepší to neříkat. Ano, samozřejmě, to určitě. Vyváženě je třeba, ano. Ano. Základní podmínkou pro úspěšnost léčení pro zdravý a šťastný život je poznání. Získání podstatných informací o příčinách našich potížích a o podmínkách cesty ke zdraví a štěstí. Forem získávání těchto informací je více, a nelze podceňovat ani informace obecné týkající se lidí či bytostí obecně, ale samozřejmě nejdůležitější jsou informace týkající se přímo nás. Získávání obecných informací je nepochybně cesta výrazně jednodušší, protože informací tohoto druhu je na internetu, popřípadě v tištěné podobě nebo formou přednášek, seminářů,
ohromné množství, i když tak, jak je téměř se vším, zdaleka ne všechny tyto informace jsou kvalitní a přínosné. Nemálo informací se dá označit přímo za škodlivé a také mnoho škody na duších a tělech některých lidí napáchali. A obávám se, že dokonce mnoho těchto informací byly za tímto účelem zveřejněny, aby tyto škody napáchali. Ano. Jediná rada je dát na doporučení někoho známého, dobrého známého, o kterém víme, že to dělá s dobrým úmyslem, nebo na vlastní intuici, nebo to spojit. Samozřejmě nejlepší věc je ta vlastní intuice. Když vidím, ať už léčitele, guru a učitele, a cítím z něj negativní energie, tak prostě z něm cítím energie, a i když mnoha jiným prospívá, tak není pro mě, tak prostě ne, tak si najdu někoho jiného, v tom není problém. To je, stále se znova a znova opakuji v jedné věci, jak málo lidí dává na vlastní pocity a vlastní intuici. Ano, a přitom je to to nejdůležitější. Ano, že? I v tom by měl být ten vlastní poznatek, že vlastně já si můžu pomoci sám. Ano, vždy i v tom, to jsi se jako říkal, že když mě to nesedí, tak si uvědomím, že si můžu pomoci mnohem lépe sám, než někdo, za kým jdu, aby mi pomohl, kolikrát se stane. Jo, takže to je ono. To samozřejmě neplatí jenom o léčitelích a guruích, ale i o těch lékařích. Ano, samozřejmě, přesně tak. Protože když prostě k tomu cítím z toho člověka negativní energie a je mi z něj skoro špatně, no tak hold se nedá nic dělat, pokud je to trochu možné, tak si najdu někoho jiného. Mm-hmm. Protože jestliže se předpokládá, že ten léčitel kromě informací pomáhá i svoji léčivou pozitivní energií, tak samozřejmě je nutno předpokládat, že i ten lékař, kterému lidi věří, když vydává pozitivní energii, pomáhá léčit někde víc než tím práškem, který předepíše. Jo. A na to se už úplně zapomíná, že myslím v té oblasti zdravotnictví, že by ten léčitel nebo lékař měl mít aspoň částečně, aspoň tu srdeční čekru otevřenou na 60%, jo, a tu pátou krční komunikační taky na 60% aspoň, protože když je nemají, tak prostě na toho člověka to působí negativně. Já už jsem tady uváděl ty příklady toho negativního programování, to je někdy hrozný. A jsou lidi, kteří tomu prostě podlehnou, který tomu uvěří, protože to je pan doktor, že jo, tak získávání informací pro konkrétního člověka je už cesta, která může být podstatně obtížnější, pokud člověk není nadán výjimečnou intuicí, nebo pokud nemá někoho takového na blízku. A to jsme většina. Jako vždy doporučuji získávat sám pro sebe potřebné informace v rozšířeném stavu vědomí při meditaci a považuji to za ideální formu. Ale jsem si rovněž vědom úskalí, které to přináší. Tam je největší problém toho, že si lidi nevěří. Chybí jim sebevědomí, tak teď bude meditace. Bude meditace, to třeba zlepší. Jo. Chybí sebevědomí v tom, že by oni mohli sami získat tu informaci. Jo? Protože si nevěří. Jo? Takže jdou za kdejakým, bude zdají těžký peníze někdy, jenom aby jim někdo něco sdělil. A přitom nejlepší informaci můžou dostat od svého overega, od svého nadia. Tam není lepší informátor. Ano. Nebezpečí ovlivnění informací našimi přáními a tužbami nelze podcenit. Ale na druhé straně je tu i nebezpečí toho, že se budeme domnívat, že získané informace jsou nutně ovlivněny našimi přáními. Mojí nejobecnější radou pro tyto účely je navázat spojení se svým overegem, se svým vyšším já. Vím, že to není zcela jednoduché a ne každému se to musí i hned podařit, ale na druhé straně to většina lidí ani neskusí, takže se to samozřejmě ani podařit nemůže. Získávání informací prostřednictvím druhých lidí
je rovněž jedna z možností, jejíž kvalita je ovlivněna zejména kvalitou toho, kdo informace podává, případně kvalitou jeho zdroje, toho informátora. A opět v tomto případě jsme odkázáni na reference, vlastní zkušenosti nebo intuici. Buď to nám řekne, dostal jsem u něj vždycky dobrou radu, vždycky prostě to sedělo, nebo sám jsem tam už několikrát byl a dostal jsem teda tu dobrou radu, a nebo zase opět intuice. Já si myslím, že většina lidí tu intuici má, jo, že prostě s někým se buď to cítíme dobře, nebo necítíme dobře. Už to stačí na to, abych jako silně pochyboval o tom, jestli ten člověk je pro mě vhodný. V každém případě, ale doporučuji, i když získáme informace od někoho jiného, prověřovat si je vlastní logikou a intuicí. Opět je to ten kruh takový. Možná se může zdát, že se touto problematikou zabývám příliš rozsáhle, ale možná by vás překvapilo, jak málo lidí se zajímá o příčiny svých obtíží a zajímá se pouze o řešení jejich následků. A to ještě bohužel velmi často jen těmi oficiálními medicínskými postupy. Přesně. Jo, že prostě jako je pravda, že je to nejjednodušší, že jo, dojdu prášek, ale to není řešení. Jako když někdo má takzvané nastudnutí, nebo k tomu říká, že má chřipku, a je to jednou za 3 roky, no tak nemá cenu, aby se zabýval sebou dalekosáhlými příčinami. Ale jestliže někdo dostává 2x ročně angínu, nebo 3x, a vždycky bere antibiotika, vždycky to zažene, no tak to už je důvod pro to, aby se zajímal, proč se mu to děje. Uvádím příklady, samozřejmě je mnoho jiných dalších nemocí. Zejména ty dlouhotrvající, že jo? Nemoci, i když nemusí být život ohrožující, jenom znepříjmňující, ale když trvají 5-10 let, tak je určitě důležité se zajímat, kde je ta hlavní příčina, když nějaké léky nebo mastičky v případě nějakých kožních nemocí to jenom zmírňují, ale neuzdravují. Tak, já mám všechno, takže jestli tam máš teď nějakou ten dotaz? Ano, já jsem to krajko vypnul se, teď se chtěl napít a to jsi mi teda překvapil trošku. Ty jsi vypnul, nebo jsi vypnul mikrofon? No, mikrofon samozřejmě, i jsem se vypnul. Já myslím, že můžeš vypínat i sebe. To je těžký fakt, ale... Jo? Ono takhle, není těžký se vypnout, těžký je se potom zapnout. No zase. Tak v tom případě, když se vypneš opravdu, že jo, tak nemáš pod kontrolou se zapnout, že jo, to je jasný. Takže to je pravda, no, to není tak jednoduché. Dobře, někde tu něco mám, tak píše tady posluchačka Irena, zajímalo by mě, jaký má pan Zelenka názory na doplňky stravy výživového typu, například lecitin, ginkgo biloba, nebo jak se čte, vitamin C, vápník a tak dál, podobný ty doplňky stravy, které nás tady spou horem dolem samozřejmě, ale které neboli látky, které naše tělo běžně potřebuje, ale v dnešní stravě jsou tyto prvky asi patrně mizivé. Myslíte, že naše tělo látky v kapslích obsažené vstřebává minimálně a že se jedná opět jen o farmaceutické lobby? Ano, říká se to takový názor, že tyto látky tělo není schopné zdaleka tak vstřebat, přijmout, jako látky, které jsou běžně obsazené v nějakých bylinách nebo přírodě prostě. Ne, tak já si myslím, že pokud jsou to vyloženě zase formou prášků, tak bych zase na to moc nedal. Ale jsou přírodní bylinky, že jo. Zase je tady otázka toho, že se teďko těch věcí dováží, já nevím, z Ameriky, z Jižní Ameriky, z Číny a podobně, z těch pralesů. Zase bych, já to neodsuzuju, taky některé ty věci jako používám, ale zase bych se spíš přikláněl k těm bylinkám té místní, místních lokality, jako třeba jsou prostě třeba ty na jaře ty pampelišky a kopřivy a podle toho, jak to dorůstá a
v zimě zase spíš věci kořenového typu, ale je pravda, že některých věcí jako prostě třeba těch minerálů už v těch přirozených potravách není dost, ale dá se to dělat jinak, než prostě baštit hořčík nebo to. Já už jsem tady mluvil o tom svém receptu na to obalování, ale jsou v těch semínkách, v těch čtyřech druhů semínek jsou v podstatě údajně všechny ty minerály, tak se prostě dají baštit oříšky, lněný semínka, dýňový semínka, slunečnicové semínka, takže si myslím, že je vhodné asi to doplňovat touto formou, ale úplně jako na ty prášky bych asi jako v té formě bych to neviděl, protože ono to má něco do sebe, protože ono většinou se to dělá tak, že se z něčeho, z toho původně přírodního vytáhne nějaká látka, o které prohlásí farmaceutický průmysl nebo ten doplňkový průmysl, že je to ta účinná látka. Ale ono to většinou funguje tak, že to funguje v souhře s těmi dalšími látkami. Takže se to nedá úplně jenom extrahovat a tvrdit, že tak a teď je to účinné. Že jo? Mm-hmm. Ten vitamin C je, jako já nemám nic proti vitaminu C, pokud ho někdo potřebuje jako rychle doplnit, ale samozřejmě v jablku, v jahodách, malinách určitě bude daleko účinnější. Dobře. No takže, Míro, já tu nic víc nemám, myslím, že jsme to splnili, takže nám to akorát vychází, že tam můžeme dát písničku ještě jednou a o tebe pak meditace, a pak v zápětí tam šoupneme rovnou asi po té písnice. Určitě. bez nějakého dalšího to tam šoupneme meditaci. Já bych teda teď, ještě když to uděláme takhle rovnou, jenom bych tomu chtěl podotknout. Ještě tu telefon, vemu ho, jo. Tak já ho vezmu. Tak hezký večer, jste rovnou. Nevydržel, tak prosím. Já jenom, že bych chtěl ještě k té meditaci. To sebevědomí a ta pokora jsou velice důležité pro každého člověka. A bohužel ta výchova, a to dlouhodobě ta výchova, ať už to byla křesťanská výchova, nebo ta socialistická výchova, vedla k tomu, že zdravé sebevědomí, že sebevědomí je něco špatného. Jo, že prostě, ale který člověk by bez sebevědomí něčeho dokázal? To nejde prostě. Ale bohužel ty sebevědomí lidé, kteří se nestydí za to, že jsou sebevědomí, se dostávají často na paškál a pak se řeknou, oni mají velký ego a takovéhle odsudky. Ale spoustu věcí, já když budu konkrétně mluvit o sobě, kdybych nebyl dostatečně sebevědomý, nemůžu dělat 2/3 toho, co dělám. To je pravda. Protože by to nešlo. Průšvih je, když je takové to nezdravé, vynucené sebevědomí, které jde z ty USA, jo, když to vidím. K tomu je právě potřeba ta pokora. Ta pokora, ano. No. A ta tam není. Ta se potlačuje a vynucuje se tohle. Ano. Pak ty sportovci většinou to tak dělají, jo? Takový ty rituály předtím, se to úplně, no, já nevím, jestli... Ale já už bych radši pokročil, já nevím, jestli stihneme ještě písničku. Stihneme ještě tu písničku, určitě stihneme. Takže Atlantidu ten dáme, tak též od Míry Zelenky a pak rovnou tu meditaci. Ale já bych radši dal tu meditaci rovnou. Rovnou tu meditaci? Když tak radši tu Atlantidu potom, aby... Protože jako ukousnout kus Atlantidy není problém, jako je ukousnout kus meditace. Dobře, dáme teda. Že to má 22 minut, jo? Takže když to sečteš, ano. Tak to končí 56. Jo? Ano, souhlasím. Jenom teďko jsem tady někde měl, kde to, takže jedeme tu meditaci. Takže uvolněte se, prosím, a jedeme.
přímo fyzicky vnímáš, jak proud vzduchu proudí do tvých plic při nádechu a při výdechu proud vzduchu proudí z tvých plic. A při každém nádechu OM a při každém výdechu KHA. Je to podobné, jako když plaveš styl prsa. Nádech, výdech a splívej. A při tom splývání je tvoje mysl zcela prázdná. Nádech OM, výdech KHA a splívej. Plně se koncentruj na svůj nádech, na svůj výdech a pak je mysl zcela prázdná. A při tom splývání cítíš, jak klesáš hlouběji a hlouběji do svého nitra. Zpomalují se tvé mozkové rytmy a ty klesáš hlouběji a hlouběji do svého nitra. A nyní se soustřeď na své třetí oko a přijmej co největší množství energie třetím okem doprostřed hlavy do šesté čakry. A při výdechu KHA tato energie proudí všemi směry. A při nádechu OM cítíš, jak ten proud energie proudí čelem do tvé hlavy, do tvé šesté čakry. A při výdechu KHA cítíš, jak ta energie proudí všemi směry. Přímo fyzicky můžeš cítit tlak na svém čele, jak ta energie proudí dovnitř. A při výdechu KHA přímo fyzicky můžeš cítit, jak tato energie proudí všemi směry a tlačí zevnitř na stěny tvé hlavy. A přijímáš stále větší množství energie doprostřed své hlavy a stále větší množství energie tlačí zevnitř na stěny tvé hlavy. A přímo fyzicky cítíš, jak se tvoje hlava rozšiřuje a rozšiřuje. A cítíš, jak s tím se rozšiřuje i tvé vědomí. Dostáváš se do stavu rozšířeného vědomí. Tvoje mozkové rytmy se zpomalily do hladiny alfa a ty přestáváš vnímat své tělo a své okolí. Je to velice příjemný stav uvolnění, stav relaxace. Prožij si tento pocit. A nyní si uděláme ochranné vajíčko a soustřed se na sedmou čakru a přijmej co největší množství energie sedmou čakrou do první čakry a odtamtud tato energie proudí všemi směry jako nafukovací balónek. Červená energie první čakry a vytváří první vrstvu ochranného vajíčka. A znovu energie proudí sedmou čakrou do druhé čakry. A ty vnímáš, jak toto energie, oranžová energie druhé čakry, vytváří druhou vrstvu tvého ochranného vajíčka. A opět energie proudí sedmou čakrou do třetí čakry. A při výdechu KHA krásná žlutá energie letního slunce vytváří další vrstvu tvé ochranného vajíčka.
a znovu proudí energie sedmou čakrou do čtvrté čakry. A při výdechu ká krásná zlatozelená barva energie lásky vytváří další vrstvu tvého ochranného vajíčka. A energie proudí sedmou čakrou do páté krční čakry a při výdechu ká bledě modrá barva energie blankitného nebe vytváří další ochranou vrstvu tvého ochranného vajíčka. A znovu proudí energie sedmou čakrou do šesté čakry a při výdechu ká krásná indigová tmavomodrá energie vytváří další ochranou vrstvu. A naposledy energie proudí sedmou čakrou všemi směry a vytváří poslední vrstvu krásné purpurově fialové energie. A nyní přijmi energie sedmou čakrou do srdeční čakry a při výdechu ká zlatozelená energie vyplňuje celé tvé ochranné vajíčko. A naposledy energie proudí sedmou čakrou do srdeční čakry a při výdechu ká tato energie srdeční čakry, energie lásky, vyplňuje celé tvé tělo. Každý orgán, každá buňka je nyní naplněna energií lásky. Prožij si tento nádherný pocit být naplněn láskou. Pomalu zhluboka dýchej a stále se koncentruj jen na svůj dech. Je to podobné, jako když plaveš styl prsa. Nádech, výdech a splývej. Při tom splývání cítíš, jak klesáš hlouběji a hlouběji do svého nitra. S každým dalším nádechem a každým dalším splýváním klesáš hlouběji a hlouběji do svého nitra. Cítíš, že jsi hluboko ve svém nitru a nevnímáš nic jiného než své nitro, nic jiného než sebe. Plně se koncentruješ jen na své nitro, jen na vědomí sebe. Vnímáš svůj vnitřní obraz a plně si uvědomuješ, kdo jsi. Plně vnímáš svůj podstatu. Jsi duše a ego, jsi duše a tělo a mysl. Plně si uvědomuješ všechny kladné a záporné aspekty svého já.
pozvolna se koncentruješ na jednotlivé aspekty svého já, na svůj inteligenci, na své emoce, na své životní prožitky a zkušenosti, na svoje touhy a přání, na své plány. Vnímáš se jako lidskou bytost, která je v tomto životě ovlivněna všemi předchozími inkarnacemi. Koncentruješ se na vše, co tě tvoří v tvé celistvosti. Uvědomuješ si, že všechna omezení, která jsou ti dána, jsou omezení, která byla tebou přijata pro tuto inkarnaci. Vnímáš se jako relativně autonomní vědomí Boha, univerzálního, všeobjímajícího vědomí. Vnímáš se jako naprosto specifická a originální bytost, která je odlišná od všech ostatních bytostí v celém univerzu. Koncentruj svoji mysl na svou jedinečnost a unikátnost v celém univerzu, na svou roli v této inkarnaci na této planetě. Je to významná role, jako všechny role, které jsi kdy prožil nebo prožila. Vnímej svoji jedinečnost a originalitu, svoji relativní oddělenost od všech ostatních bytostí. Přijmej sám sebe jako výjimečnou bytost bez pocitu viny a obviňování jiných. A nyní se soustřeď a pomalu vnímej, jak se opět vynořuješ z hlubin svého nitra. Stále stoupáš a začínáš vnímat vše ostatní, co nejsi ty. S plnou pokorou v srdci vnímej to ohromné vědomí, vše to, co nejsi ty. To nekonečné, ničím neohraničené vědomí, svět nekonečného
množství realit, vesmírů a bytostí. Vnímáš, jak nekonečným způsobem tě toto vědomí přesahuje a zároveň pohlcuje. A cítíš posvátnou pokoru a úctu před tímto nekonečně dokonalým vědomím. Před naprostou dokonalostí tohoto tvůrčího díla, které funguje naprosto neuvěřitelně dokonalým způsobem. Vnímáš to nekonečné dění nekonečného množství bytostí, v nekonečném množství realit a vesmíru, v dokonalé tvůrčí harmonické disharmonii a disharmonické harmonii. Vše se vzájemně neuvěřitelně dokonale ovlivňuje. Všechny bytosti, které tě obklopují a se kterými se dostáváš do kontaktu, jsou nedílnou součástí tohoto díla. Cítíš pokoru vůči všem těmto bytostem, které jsou součástí tohoto nekonečně dokonalého vědomí. A nyní se soustřeď a vnímej plně své sebevědomí. Vědomí sebe jako jedinečné bytosti v tomto tvůrčím díle. Zároveň vnímej pokoru k tomuto dílu. Cítíš, jak tvoje sebevědomí a pokora jsou harmonicky vyvážené, jak se vzájemně doplňují a posilují. Jak s plným uvědoměním toho, čím jsi, si i plně uvědomuješ, čím vším nejsi a jak tě vše to, co nejsi, přesahuje. Tato harmonie sebevědomí a pokory ti výrazně napomáhá tvé vlastní harmonii, uvědomění si tvé role v tomto světě, k uvědomění
si vlivu tohoto světa na tvojí roli. A nyní se skoncentruj a vnímej svoji lásku k tomuto nekonečně dokonalému dílu, jehož si součástí, a vnímej tím i lásku k sobě. A nyní se pomalu navracej zpět. Začni vnímat své tělo a své okolí. Rozhýbej ruce a otevři oči. Děkuji. A už jsme tady i my, Míro, věřím, že... Já. Ano, já jsem taky dnes trošku se tomu věnoval více. Ano, bylo to moc pěkný, zajímavý. A věřím, že to pomůže všem, kteří tuto meditaci na sebevědomí a pokoru absolvovali společně s námi. Tak jo, Míro, asi myslím, bychom se mohli v pohodě rozloučit, pokud tomu ještě něco nechceš říci. No, jinak dodám jenom to, že samozřejmě ta meditace bude zase ke stažení, ulož to, bude to na mých stránkách, předpokládám, že už zítra teda. Mm-hmm. A já dodám, že to bude samozřejmě i v našem archivu, společně teda s celým pořadem si to můžete určitě stáhnout na YouTube, případně v našem archivu na Svobodném vysíleči. No a to je asi dnes všechno. Skončili jsme krásně včas. Necháme jako dést tomu, jako vždycky. Necháme dést tuto mantru, která ještě jako to tu atmosféru krásně doplní. A vy můžete za chviličku dál poslouchat Svobodný vysílač. Tentokrát to bude studio Midgard a historie Naruby. Mějte se moc krásně, já se s vámi těším na zítřejší pořad. Nechte se překvapit s kým v tom pořadu, pardon, v programu, to již je. Kdo tam bude, koukněte se hezky sami. Naschledanou a hezký večer. Ahoj, Míro. Naschledanou, dobrou noc. Thank you.